Pátý dostih dnešního odpoledne, kterým je cena Praha TV Breeders Crown 4 byl právě odstartován. Do čela dostihu přechází Sakoteč. Na druhou pozici se propracovala Luna. Dále pak je tam Jack Marty, Viktor Kup, Lucky Blue. Poslední pozici v tuto chvíli uzavírá Lucky Blue. Ve vedení je to Sakoteč při výběhu na protilehlou rovinu. Sakoteč na první pozici, Jack Marty druhý, Luna třetí. Dále následuje Sara Missy, Lucky Blue a Viktor Kup. Zatím od startu ve vedení Sakoteč zástupce stáje Tečovice s Romanem Chrastinou v Sulce, na druhé pozici Jack Marty ze stáje Tečovice se Zdeňkem Vávrou, třetí pak Luna ze stáje Květná s Hanou Neslingerovou. Za ní je to Sara Missy ze stáje Jeka Missy Hatmanice, v Sulce je Veronika Poršová. Za ní pak Lucky Blue ze stáje Květná s Ivanem Coufalem a pole koní uzavírá Viktor Kup ze stáje Dobruský s amatérem Josefem Dobruským. Koně se nám představí v cílové rovině ve vedení od startu Sakoteč. Na druhé pozici, druhé, třetí pozici je to Jack Marty a Luna, dále za nimi Sara Missy, Lucky Blue a Lucky Blue v tuto chvíli tedy poslední, před něj se dostal Viktor Kup. Oni jsou v zatáčce v internátu, v poměrně pomalejším tempu ve vedení stále Sakoteč, na druhé pozici Jack Marty, třetí je tam Luna, následuje Sara Missy, Viktor Kup a Lucky Blue. Sakoteč v tuto chvíli zrychluje a snaží se odpoutat od ostatních koní. Na druhou pozici přechází Luna, lepší si tam také pozici Sara Missy. Propadá se mírně Jack Marty. Druhý favorit tohoto dostihu, kterým je Lucky Blue, zatím na poslední pozici. Sakoteč stále ve vedení, na druhou pozici se dostávají Sara Missy, Sakoteč, Sara Missy, dále je tam Luna, Sara Missy velmi razantně zrychluje a dostává se již na úroveň Sakoteč, Sara Missy, Sakoteč, Sara Missy v tuto chvíli ve vedení, Sara Missy, Sakoteč, dále pak je tam Luna, Sara Missy v cílové rovině na první pozici, razantně odchází od Sakoteč, Sara Missy, Sakoteč, útočí tam také Luna. Sara Missy na první pozici, souboj o druhou pozici, na kterou se v tuto chvíli dostává Luna, ale je tam také ještě Lucky Blue, takže nicméně Lucky Blue to nestihl, dostal se jen na třetí pozici, čtvrtý Sakoteč. Neoficiálním vítězem pátého dostihu, kterým byla cena Praha TV Breeders Crown 4, se stal kůň číslo 2 Sara Missy, zástupkyně stáje Jeka Missy Hartmanice, měla v Sulce Veroniku Poršovou. Gratulujeme.